Dobrý den, přátelé, máme tady další zkoušku. Já myslel jsem, že už to nikdo netrumfne, ale bohužel stalo se, takže asi letos opravdu ta nejkratší. Vyjíždíme a už na výjezdu jsme se dostali příliš doleva na hranici protisměru. Nakonec to dopadlo dobře, bylo tam ještě dost místa, ale bylo to na hraně. Tady potom stojí další vozidlo, žák si nevědomil, že to auto tady opravdu stojí, neodbočuje, nejde do křižovatky, jde příliš blízko. A když si uvědomil, že ho může objet, tak byl tak blízko, že to nevytočil a byl nutný můj zásah do řízení. Čím zkouška skončila. Takže bohužel, jak vidíte, zkouška může trvat i méně než 30-40 sekund. Je to škoda, mrzí mě to, ale bohužel. Vzali jsme za roh a tam zkouška skončila. Komisař vyhodnotil samozřejmě jako neúspěšnou. Uvidíme příště, snad to bude lepší, že jak se z toho jistě poučí a i pro vás to může být zajímavý námět k zamyšlení. Tak se mějte fajn.